V dnešním videu se pojďme na účet fanouška, který mi půjčil takhle účet do videa, takže mu ho zhodnotím. Já děkuju Arovi, tak se minimálně jmenuje na Instagramu, takže děkuju. No a pojďme se podívat, co má na účtě. Jako první se teda podívám do her, protože tady je jeho Epic Games Launcher, jo, jmenuje se Unreal Soikis, takže nejspíš bude možná mít Unreal, ale to se nejsem, jestli to uvidíme. A v knihovně má teda, nemá moc her, má Assassin's Creed, OK, má GTAčko, to dává smysl, a Kingdom Come, OK, a kolik má na Fortnite hodin? Má na něm 2500 hodin, kámo, to je docela dost hodin na Fortniteu, každopádně pojďme se podívat, co má ta v lockru. A má level 76 a hraje Season 5 Calamity skin. OK, Calamitka je docela v pohodě, kámo. Level 76 není vůbec špatný, já mám teda se přiznám, že teď asi 60, takže vidět, že hraje o něco malinko víc jak já. A možná první věc, na kterou spíváme, já se omlouvám, ale podle toho jména, jmenuje se takhle Unreal Soikis. Má Unreal nebo ne, jinak tohle jsou věci, které asi ta hraje. Jo, má oblíbený normální Battle Royale a arenky nemá, jo, rankedy. A v rankedech má Platina jednička, tak to má horší rank jak já. Já myslím, že to bude mít Unreal, když si říká Unreal, ale tak nevadí, víš co, jakože asi to tolik nehraje, asi hraje spíš normální Battle Royale a mimochodem má i korunkovej win, toho si můžete všimnout, že takhle mu svítí tady to všechno. Ale pojďme se podívat možná do item shopu, jestli má můj support creator code. Wow, let's go! Tebor, to má můj support. Díky, kámo, děkuju. No a možná se pojďme na skiny, který má. Bílá superhrdinka. To rozhodně není superhrdinka, ani není bílá, kámo, je spíš černá, nic proti samozřejmě, jo. Já bych začal asi tím nejzajímavějším, což jsou glidery. Všichni milujete glidery, já taky. Wow, season 5, chapter 2, to je v pohodě. Tady máme season 2, chapter 2, to je mi asi, jo. Tohle ani nevím, odkud je, kde se to vzalo, tohle to. Chapter 4, season 4, wind glider. OK, to vidíte, to ani nevím, že takhle pá. Já jsem takhle na to ani nekoukal, já už mám pár korunkových vinů a tak. Dobře, tak tady jste vánoční glider, to je dobrý, to je pěkný. Dobrá, někdo mimochodem má nějaký divný barvy, asi má jiný nasadení. On hrál season 7, tohle je season 7, chapter 1 glider, to poznám. Season 6 dokonce, OK. Možná najdem i nějakou season 5 tady. Tohle je free glider z chapter 3 z Vánoc. Jo. Má Travis Scott glider, má i Marshmallow glider, který má jako favorite. OK, kamaráde. A možná se pojďme podívat z glideru na pickaxy. Vidím, že máš Vision pickax, ne, super, nemáš jeho favorite. Máš tady Star Wondku, máš tady ten free pickax, který byl v chapter 3 na Vánoce zdával, že ano, zdarma. Jo, ten si pamatuju. Tohle je od tady z toho psa, to dost často používá třeba Brumbal na editování. Tady je Icebreaker, pokud se nemýlím, ne, Icicle. Tady je Icebreaker, tady je to, pardon. Hele, máš docela dost pickaxů. Co je tohle? Jo, tohle je z těch, z té přehazky, že jo? Ne, keď jsem to nebyla přehazka, já si to pamatuju. Tohle je z rugby nějakých, nebyla to spolupráce, jestli to byla první, jako co to vyšlo. A od té doby to nebylo, koukám v asi v shop, bych řekl. OK, tady jste zase nějaký free pick, jak myslím. Já jsem kouknul, co máš ve favorite, mě to tak zajímá, já se omlám. Co máš ve favorite, tak favorite, ne, favorite, 11, jo. Ten free tady máš, ten se dostává free za to, když jste kupovali Robuxy, V-Bucksy. Tady to je, ani nevím, kde, kam to je. To bylo zdarma, asi zdarma bych řekl, tohle to nebylo v Battle Passu úplně. Tohle to je od Damiho, to je skin. Tohle to je z chapter 2 season 5 a to je z nějakého, čeho to je. OK, to je nějaký asi od nějakého skinku. No každopádně mimo favorite pickaxe, tady máš i tady ten krásný OG pickaxe. Ten je z Dark Bundlu, jo. Je to vlastně OG pickaxe z chapter 1 až na to, že v sérii Dark. A máš tenhle ten pickaxe, který je hodně vzácný, kamaráde. Tenhle pickaxe je hodně vzácný na rovinu. Ten má nějakou hodnotu, máš ještě tady ten krásný Leviathan, ten byl z shopu za 800 V-Bucksů a má dokonce i nějaký emote přímo zabudovaný v tom. Potom je tady chapter 4 season 1 pickax, OK. Tady jste ten Neymar, myslím si, že pickax, jo, Neymar. Klasicky Candy X, ten musí být, ten nesmí chybět. Tady jste Darth Vader pickax, až na to, že vůbec nejpá jak Darth Vader pickax, ale nevadí. Jako, hele, pickax je docela v chillu, jako dají se, jo. Každopádně pojďme se přesunout na skiny. Tak jo, skiny, když se podíváme, tak rovnou tady vidím ten Dark Series Bundle, OK. Tady vidíme nějakou DC Rebirth, jo, to je z chapter 2 season 6, to je z Battle Passu, myslím, nebo, to nevím, jestli to je z Battle Passu, nechci kecat, kámo, ale myslím si to. Vidím tady Píliho, ten byl zdarma v chapter 3 season 1, k tomu byl ještě jeden skin, jestli se nemýlím, to byl takovej, to byl takovej, ne, to nebyl pták, co to bylo, a jo, Blizzabel, to je ona. Tak, nicméně, pojďme zpátky nahoru, máme tady Masterchefa, tady máme Witchera, tady máme Lara Croft, ta je už docela dlouho ve hře, tady je chapter 2 season 6, ano, Marshmallow, toho si mohl koupit v shopu, ale dobrý nákup.
nákup, tohle z toho určení ty nebudeš litovat. Neymar byl s Secret Skin v Season 6, myslím. Tohle to bylo zdarma za questy, jo, mohli jste si koupit zdarma v shopu za 0 V-Bucks nějaký challenge a potom jste dostali tuhle tu ruby, nebo Shadow Ruby, myslím. Tohle to je Mandalorian, to je Chapter 2 Season 5, ten byl v Battle Passu. Superhrdinka nesmí chybět, a máš bílou, ok, a vypadá hezky, to je dobrá kombinace, pěkná superhrdinka. Tady máme Season 6 Calamity, ukaž, dodělal si všechny styly, jo, má všechny styly, cením. Tady máme Drifta, ok, a máš na něm všechny styly, má na něm všechny styly, takže cool. Co tady, tady jste ze Season 8 Battle Passky, na který byl dost stylů. A tady má taky všechny styly, hodně hustý, kam. Ty jsi docela grindil, to je hustý, tohle je dobrý, nemá to vůbec špatný, tohle je hrozně hezký skin, ten byl přidal někdy v chapter 3, myslím, ne, tak chapter 2 Season 8 se přidal. Mně se tady ten style úplně nelíbí, ale tady ten style, ten Charlotte, se používá dost na tryhard, takže hustý. Tohle je, myslím si, že Save the World, jestli se nepletu, možná, že tady najdem i tu druhou borku k tomu, abych se nespletl, já nechci říkat blbosti, fakt jako, že, ale vydržte, tady projdu, ano, je to Save the World, tady máme tu druhou borku, pořádku, tady jste Jones z Chapter 2 Season 6, tohle je Season 8 Battle Pass, myslím, nebo Season 6 dokonce, pardon, Season 6, tohle je nejnovější Battle Pass, v midu skin za mě, každopádně, on má tohle, to je hrozně dobrý skin, já to teď hraju furt tady ten skin, lejska, ještě má dva styly, já hraju tady tu taky, tady tu víc hezkou, tu bílou, tady je taková tmavší a moc mi to nesí, ta bílá je hezčí. Lejska, hodně hezký skin, to cením. Teď jsem mi taky začal hrozně hrát, takže fakt jak říkám good. Banana máš, ok, to je klasický Season 8 meme skin. Tohle je z shopu ze Season 7. Paradox se myslím, že jmenuje. Tohle je ze Season 7 z Battle Pass, tady ta borka, Powder. Máš i ten druhý style, jo, tohle není defaultní style, jo, máš oba styly, hustý. Tady je Shadow Obska, to je Season 2 nebo Season 3 skin. Season 1, ale přidali tomu více stylů, takový bílej, jo, jo. No, takže tak, hele, to je dobrá volba. Tohle je Season 8 skin z Battle Pass, to je pěkný skin. Co máme dál, tohle je Free skin z Chapter 2 Season 5. Počkej, tohle to mám pocit, že je Summer Legends, ne? To je pack, takže tady běží více těch pack, těch skinů. Ale co tam bylo, ty brďo, teďkon, no kamaráde, abych pravdu řekl, tak si vůbec za boha nedokážu vzpomenout, co tam bylo za skiny. Určitě tam byl tady ten Píly, on tam byl sám, nebyl tam sám, ne? Tady to tam bylo, podle... Ne. Jo, bylo, pardon, tak tady to je ono, to je taky Summer, jo, Summer Fable. A ještě jeden skin, a to by mohl být tenhle. Jo, je to ona, to je Zoe, jasně. Fotbalistky máš 3 dokonce, to je zajímavý. Jsi nakoupil prostě všechny 3 fotbalistky, jo, takže takhle na tom si byl moc ujetej. Tak on to byl kdysi tryhard skin, a to je dobrý skin. Aura nesmí chvět, tu má každý. Ještě tady vidím 4. fotbalistku dokonce, všechny máš fotbalistky, holky, jo. Možná si koupil ten bundle, on byl totiž bundlíčko, asi za 2200 V-Bucksů. Já nechápu, proč by si koupil dobrovolně zrovna Chapter 2 default skin. To je věc, která mě jako nebere hlava, jo. Každopádně asi proč ne, jestli to tak jako by jestli to líbilo, ale to když už by, tak bych si radši koupil ten OG chapter 1 skin než tohle, ale hele, sto lidí to chutí, proč ne? Tohle je pěkný, tohle to taky mám. Jo, já tam jsem koupil celý ten bundle těch 4 skinů. Potom tady vidíme Knock Opsu klasickou, krystalku. Ne, to je Scuba krystalka, to je Summer krystalka. OK, a poslední skin je Shimmer specialist. OK. Hele, jako asi to se dá v rámci možností. Já se ještě kouknu na nějaký tance. Máš klasický Laugh It Up. OK, Bangara Boogie. Tohle to byl emote, který si dával snad v Season 8 z... Teď já nevím, jakýho telefon to bylo. Myslím si, že to bylo těsně po Glow skinu. Možná, že dokonce vaším Glow skin. Co ty na to, Glow? Ne. Running Man, to je z Battle Passu. Dance Moves, to je Toxic emote. Take the Elf, OK, to je dobrý. A Smooth Moves, to je v pohodě. To je dobrý, ten mám rád. Ale nepodívali jsme se na ještě jednu důležitou věc, a to je, kolik máš korunkových vinů, čertu. Crown. Pojďme se na to podívat. Kolik má tady ten boreček korunkových vinů? A máš jeden. Já jsem myslel, že hodně korunkových vinů, jak jsem viděl, že tady má. Aha, počkej, už nemá korunku. Je to možná glitch. Nevím, co se stalo. Každopádně. On má. Teď jsem zešel, že má 300 V-Bucksů, hodně hustý. OK. Hele, je to docela v pohodě, ještě bychom se mohli podívat na ty na vrepy, ale ty já tolik neřeším. Jo, vidím, že tady máš nějaký ty kolaborační vrepy, které byly v Battle Passích, nebo v Battle Passích předpokládám. Tohle je z Chapter 2 Season 4. Ale počkej, teď jsem si všiml. Já jsem si nevšiml, že bys měl Tony Starka nebo tak něco. Ty jsi neměl v Chapter 2 Season 4 Battle Pass. To je obrovská chyba. Kámo, on fakt neměl v Chapter 2 Season 4 Battle Pass. Ne, já jsem si říkal, že tohle je jako, že to je nějaký divný, že bys měl tady v rap, ale neviděl jsem nikdy ty skiny, tak to je bída, kámo. To je smutný. Ale tady se účet je všeobecně docela pěkný. Nevím, kolik si do toho dal peněz, každopádně myslím si, že docela decentní účet. Dal bych tomu takový, jo, možná 7,5. Máš tam nějaký skin, který bys zahrál, máš docela decentní level. Čekal jsem více korunkových vinů, ale tohle je všechno, tady se jako já děkuji za poučení účtu a zase to cením a mějte pěkně, čau.